Nedávno jsem četla knihu Karla Čapka a musím říct, že jsem zůstala v šoku. Já vůbec nevím, jestli si to někdo, kromě mě, taky uvědomil, ale když jsem četla tuhletu knihu, tak jsem se sama sebe ptala, předpovídal Karel Čapek dobu covidu? Psal o něčem jiném a ve své podstatě u toho předpovídal už budoucnost, to, co se stane v budoucnosti o pár desítek let později? Kdo byl Karel Čapek? Asi tím bych měla začít pro lidi, kteří nevědí, není to ostuda, prostě ne všichni víme všecko a je možný, že tady jsou lidi, kteří nevědí, kdo byl Karel Čapek, nebo vědí, ale pojďme si to připomenout. Karel Čapek se narodil roku 1890, byl to náš český spisovatel, byl intelektuál, dramatik, novinář a taky amatérský fotograf. Karel Čapek měl bratra, malíře, ale zároveň i spisovatele Josefa Čapka, který s ním napsal pár knih. Zároveň Karel Čapek je považován za autora slova robot, který zaznělo v jeho knize R.U.R. a proslavilo se po celém světě, protože Karel Čapek popsal umělou inteligenci. Roku 1937 Karel Čapek napsal ovšem jednu hru. A tou hrou byla Bílá nemoc. Asi řeknu, o co tady v té hře jde, ale jenom stručně, protože tohle to není žádný čtenářský deník. Doporučuji ale, abyste si ji sami přečetli, protože sami uvidíte, jaká tam je velká podobnost s tím, co se dělo v době covidu a co se děje možná ještě teď. Karel Čapek tady popisuje období války, kdy se objevuje diktátor. V rámci hry je to maršál, který představuje Adolfa Hitlera. Tenhle ten maršál chce válku. A to jenom kvůli tomu, že je pro něj hodně důležitý, aby zabral co největší množství země, aby jeden stát měl co nejvíc zabraného území na celém světě. My jsme v právu! Žádáme-li pro svůj lid více prostoru! Ve své podstatě tohle je fakt jako ten cíl celé té války, podstata celé války a podstata toho, co tvrdí lidem a proč si lidi myslejí, že je důležitý mít tu válku, vést tu válku. S tímhletím maršálem se ale objevuje velice zákeřná nemoc, která se jmenuje Bílá nemoc a zabíjí lidi. Zároveň se tady objevuje jeden lékař, který nachází lék a nabízí ho maršálovi, protože maršála tady ta nemoc postihne taky. Ovšem maršál to nějakou dobu odmítá, protože jedinou podmínkou toho lékaře je, aby na světě zavládl mír, což maršál nechce dopustit ze žádných okolností. Protože ale diktátor má dceru, která ho přemluví, on ji miluje, tak nakonec zvítězí láska a diktátor se rozhodne, že tedy bude souhlasit, vyhlásí mír s tím, že to vymění za svůj život. Takže mír vymění za lék. Bohužel ale lék se k maršálovi nedostane, protože lékař je ušlapán davem, takže jediný zbylý lék na tuhletu nemoc a jediný člověk, který ten lék měl, tak zemřel. Kvůli davu, který byl sfanatizován a byl pod nadvládou negativního myšlení daného maršála. Celý svět se mnou bude jednou volat, ať je mír! Takže vlastně dalo by se říct, maršál sfanatizoval dav lidí, kteří za ním byli ochotní a schopni stát a byli za něj ochotní bojovat, byli tak negativně nastavení a tak vyhecovaní k válce, že to pro ně bylo víc než mír, než zdraví, než cokoliv jiného, než láska, než dobro na světě. A teď se pojďme podívat na tu podobnost, kde jsou podobnosti v knize. Já tady mám vypsané nějaké věty a budou teď se objevovat v obraze. Jsou to ty věty, které mě fakt jako hnedkon zaujaly a začínají právě hnedkon na začátku. Kromě toho, že tam teda popisuje, jak se spolu baví dva malomocní a že lidí na světě je moc a že potřebují lidi vychcípat, aby tady bylo místo pro další. A potom, že si tam neustále stěžují, takže tam je krásně ukázaný právě to negativní myšlení, jak si každý stěžuje, jak každý vidí vinu u každého druhého, nebo jak každý vidí toho druhého. Ale ty malomocní vůbec nezačínají u sebe, vůbec je nenapadne, že to, kde by měli začít, je právě tam někde vevnitř. Proč se to vlastně děje? Proč dochází k tomu, že lidi jsou takhle nemocní? Hnedkon na začátku dvorní rada tam vypovídá o tom, že svět zachvátila pandemie a že v Číně se skoro každý rok vynoří nová zajímavá choroba. Tohle je věta, která mě fakt jako hnedkon oslovila, protože přesně to bylo to, odkud covid přišel. Přišel z Číny. Předpověděl to Karel Čapek, a nebo to bylo něco, co se dělo už v té době? Je možný, aby už tenkrát z Číny přicházela každý rok nová nemoc? Když Karel Čapek ve své podstatě mluvil o bílé nemoci jako o nemoci z fašismu, že jsou lidi sfanatizovaní právě na základě toho, co jim předkládají média a Adolf Hitler o tom, co je potřeba udělat, aby mohla být válka a aby odůvodnil, proč chce válčit. Zároveň hnedkon na další straně bylo vysvětlený, dvorní rada vysvětluje, kterou přenáší dosud neznámý bacil. Nákaze ovšem podléhají osoby jenom plně dospělé, asi tak od 45 nebo 50 let nahoru, mladší organismy nikoli. Covid nepostihoval mladí lidi, byl směřován především na ty lidi starší, starý lidi se covidu měli obávat. Dvorní rada potom dál říká, dále to není přenosné na žádné zvíře a nedá se to nijak naočkovat člověku. Aspoň mladému člověku ne. Neobyčejně zajímavý. Myslíte? Kolik je vám let? 30, prosím. No proto. Kdybyste byl starší, tak by se vám to asi nezdálo tak moc zajímavé. Tady zase Karel Čapek mluví o tom, co se opravdu dělo. V první chvíli, když přišel covid, tak vůbec nebyl přenosný na zvířata. Tradovalo se, že zvířata covid nedostanou. A stejně tak neměli jsme ani žádný očkování. Nedalo se to nijak naočkovat, protože ten covid byl přenosný tak, že my jsme ani nevěděli, jak byl přenosný. Když se to vezme, tak každý věděl jenom, že se to šíří opravdu super rychle, ale zpočátku vůbec nikdo nevěděl, jak. Zároveň, jak už jsem říkala, tak Karel Čapek tam hodně často popisoval lidský naprogramování mysli a popisoval to, že lidi opravdu se velice často odvolávají na Boha a na vůli boží a na trest boží, ale ve své podstatě vůbec se nezamýšlejí nad tím, co opravdu dělají oni sami, že veškerý zlo pramení od každého z nás. Když například já budu chtít kvůli závisti někoho okrást, tak jsem to já, kdo způsobuje zlo. Není to Bůh, není to vesmír, není to žádná nadpřirozená síla, jsem to prostě jenom já, kdo ve svý hlavě smýšlí blbě o tom, co kdo má a jak se k tomu můžu dostat. A je to moje lidská vlastnost, která mě dožene k tomu, že se chovám proti morálním nebo duchovním hodnotám. Karel Čapek tady taky krásně ukazuje, jak už v té době lidi dali hodně na média a na propagandu médiích v podobě novin. A právě i Karel Čapek tam popisuje, že do novin dát něco, tak to znamená, že lidi hnedko okamžitě na sobě začnou hledat různé příznaky, začnou si to vyhledávat místo toho, aby se začali zamýšlet nad tím, co vlastně by měli dělat proti tomu, aby se chránili. Je to blbec. Kdo? A tady ten novinář, tadyhle píše. Já se divím, že to nezabavili. Tady píše, že se před tou nemocí nemůže nikdo uchránit, takže to zachvátí všechny lidi kolem 50. A tohle je přesně novodobá éra, dnešní doba Google, kdy lidi místo toho, aby opravdu přemýšleli, tak okamžitě googlujou každou nemoc nebo okamžitě googlujou každý příznak. A samozřejmě já se přiznávám, že jsem tam byla taky. Není to o tom, že já bych to nikdy nedělala. Dělám to, ale vidím, že opravdu Karel Čapek tady popisuje něco, co v dnešní době je daleko ještě ve větším rozmachu právě díky internetu, sociálním sítím a médii, dostupnosti televize, kterou dneska má každý pomalu v domácnosti. Já teda ne. V dalším dějství také je poukazováno na to, jak doktor Galén vynalézá a chce rozšířit lék na tuto nemoc. Zároveň tam je taky ukázáno krásně v druhém dějství, že některý lidi u moci vůbec nechtějí věřit tomu, že by mohl být nějaký lék, protože se na léku a proti léku pracuje samozřejmě dlouho a po celém světě. A když doktor Galén přichází s lékem, tak ho nejprve úplně odmítají, což pokud si pamatuju dobře, tak tady něco takového taky bylo, že čeští vědci přišli s lékem, měli ho už dávno vymyšlený, místo toho se přiváželi léky, bůh ví odkaď. A tohle to bylo opravdu něco, co mě tam fakt jako zaujalo, že český vědci, který měli lék a přišli s lékem, tak byli odmítnuti, aby jsme nakupovali drahé léky někde ze zahraničí. Zároveň v posledním dějství je opravdu krásně ukázáno, jak negativní lidi, negativní smýšlení a negativní nastavení člověka může vést až k totální záhubě. Nebýt toho malomocenství, tak nevím, co by z nás bylo. Teď to snad bude lepší. Tohle to, co popisoval Karel Čapek v posledním dějství, mě připomnělo jeden pokus, který se odehrával, myslím, v Americe v letech 1963 až 1975. Byl to pokus, který souvisel s krysama, kdy se krysám udělal jakási kolonie pro jejich život, kde tady ty krysy byly jim dány úplně naprosto ideální podmínky k žití. To znamená, že ty krysy měly úplně všechno, měly teplo, potravu, bylo o ně postaráno. A to, co se stalo, tak předpokladem bylo, že právě vznikne jakýsi krysí ráj, když krysy budou mít všechno. Ale opak byl pravdou, po určitý době se ukázalo, že právě tím, jak krysy byly zhýčkaný a jak měli všechno a nemuseli se vůbec o nic snažit a nemuseli o nic usilovat, tak se začali zabíjet a začali opravdu spíš usilovat o zničení sebe sama, než o rozvoj a o rozkvět. Tohle je ale něco, o čem budu mluvit v jiném videu, protože tohle je opravdu zajímavý výzkum. A spousta lidí se mě ptalo, jak já tohle vnímám. A myslím si, že není nejlepší doba, než začít o tom mluvit teď, když jsem začala tímhletím Karlem Čapkem a tím, že předurčil dobu covidu. Prostě Karel Čapek opravdu podle mě vůbec nevěděl, že to, co tam píše, tak to se jednou stane o pár desítek let později. Já si fakt myslím, že on popisoval jenom něco, aby to zapadlo do příběhu, aby to bylo nějak hezky vymyšlený. Ale o pár desítek let později se opravdu stalo něco, co Karel Čapek napsal ve své knize. Je to úžasný, fantastický, určitě si ten příběh přečtěte. Já tady v tom videu nemám žádný závěr, nemůžu vám říct, jestli opravdu Karel Čapek předurčil dobu covidu, nebo jestli v té době to bylo opravdu tak stejný, jako je to dneska, nebo ta podobnost tam je opravdu velká. Ale každopádně to, co já si myslím, tak už vzhledem k tomu, že Karel Čapek předurčil nějakou umělou inteligenci a jeho slovo robot dalo základ potom pro pojmenování umělé inteligence, tak já věřím, že Karel Čapek opravdu měl nějaké věštecké schopnosti, ani o tom nevěděl a předpověděl budoucnost ve svém díle Bílá nemoc. Zároveň v dalším videu budu mluvit o tomhletom pokusu, jak jsem vám říkala, s těma krysama, protože já si fakt myslím, že ten pokus krásně ukazuje to, co se děje právě tady jakoby na celém světě mezi lidmi. Protože fakt se ukazuje, že to, co ten pokus ukázal s krysama, tak to se děje přesně s lidma. Takže se těšte na další video, který bude určitě taky zajímavý, takže určitě dejte odběr, like a zvoneček, pokud to video chcete vidět. Možná si říkáte, že to nemá s osobním rozvojem nic společného, ale opravdu má, protože tyhle ty pokusy a vůbec tohleto všecko, o čem tady mluvíme, tak to velice úzce souvisí s lidskou myslí, souvisí to s naší transformací, souvisí to s naším vědomím, souvisí to s naším rozvojem. Protože tady se krásně ukazuje, že lidi se od dob války vůbec nepoučili, pokračují zdárně v tom, co se už dělo tenkrát. A je opravdu potřeba, abychom změnili naše myšlení, abychom změnili naše nastavení, nejenom mysli, ale i v sobě, abychom se opravdu víc dali nejenom na to materialistické, ale i na to duchovní, protože to má smysl a pokud opravdu něco neuděláme, tak opravdu sami sebe zahubíme. Já vám děkuju, že jste tohleto video zhlídli až sem, doufám, že vám přišlo zajímavý. Budu ráda, když mi zanecháte třeba komentář, co vy si myslíte o tomhletom, o Karlovi Čapkovi. A zároveň, když si přečtete tu knihu, tak prosím vás, napište svůj názor na tu knihu, protože opravdu já si myslím, že možná se změní tak trochu pohled na čtenářský deník, nebo lidi, kteří budou mít čtenářský deník a Karla Čapka a Bílou nemoc třeba v rámci četby. Tak tohleto může být opravdu zajímavý úhel pohledu, jak tu četbu nějakým způsobem okořenit. Mějte se krásně, děkuji vám za zhlídnutí, uvidíme se u dalšího videa. Do té doby se opatrujte, mějte se hezky, ahoj.